jemač! Dámy a pánové, podařilo se mi zachytit studentský časopis! Štěstí! Co je? Co je Novákova? Že můj vyloupen, nů ještě tak zle není. Tež prázdný hanáček, hanáček se přeze mě jak cení. A ten, tenže vyhořel, a ten vyhořel, no budiš, budiš nevídáno. O všechny na světě je. Příprava, toto kochtání, s tím chcete do praktického života sednout! Počítáme do tří a dva tři, dva dva tři. Anka, ty máš syndrom kupně. Ale díti, žábo. Teď tu našu! Tak já pleju. A ta síť je dnes proklatě vysoko. A nepravdu, pane řediteli. Pozor, já pájím. No, Boženko. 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 Přiznáváte tedy, že jste byl na zakázaném filmovém představení? Ano. Proč jste tam chodil? Prosím, z mladické nerozvážnosti.